Čau, vítejte u dalšího videa. Tohle je záznam z Twitche, jsem tam pod stejným nickem a doufám, že se tam uvidíme klidně i naživo. Každopádně dostali jsme se úplně tady na konec Nokronu. Mrknu, jestli tady náhodou někde něco není, ale tady všude je Oblivion. A tady je místo, kam nás právě poslala Rany. Místo je tady nahoře. Ale my tam ještě končit nebudem. Respektive tu věc, co tam získáme. Ten Finger Slayer. Ještě dávat nebudem. Přemýšlím, kam nás to portne. To by mělo vést do kapitol, ne? Ne, počka, do kapitol vede ten od Fii. To bude vést podle mě někam na začátek. No, otestujem. Jo, past to není, takže to by mělo být jako dobrý. A Finger Slayer. Nožíček na ničení prstů. Ne, jo. Živou audience. Tak schválně. Jo, nás to hodilo sem na začátek. To je ta lepší verze. A mě napadla taková věc. Tady si dáme Ash of War. Já ho měl na kterým luku? Na tomhle byl Mighty Shot. Tam je přidaný. To bylo původně něco jiného. My když tam hodíme Sky Shot, standardní, tím pádem je Mighty Shot volnej. Jo? Počkat, a on... On CP Hunter má vlastně Mighty Shot sám o sobě. Ten Enhanced. Damage by měla být stejná. Ale zkusíme to. Takže. Serpent Hunter, jo. Obyčejný šíp z dálky 328. Sedneme. Sednem, změníme. Dáme si tenhle. Má teda trošku jiný dostřel, jo, ale to nevadí. ...215. ...219. 219. To jako není úplně dobrý. Ouch. Holka, vykašli se na mě. Chlapče, ty taky. Ne! Chci testovat. Je to lepší takhle. OK. Dobrý vědět. Takže sednout. Nechci úplně přijít o tu runu, že jo? Ne, že by to nepomáhalo. Takže vyřešeno. Vyplácí se víc tohle. Tak, teďko se potřebujeme dostat nějakým záhadným způsobem. Tamhle vzadu, nahoru, dozadu. Už by mělo jít v celku pohodlně. Tady potřebujeme... Za tuhle nebo za tu druhou? Za tu druhou.
ty medúzy. Kam on tady tady proběhnu? Tam je totiž cestička. No a nás potom ještě čeká ten Mogwin Palace. Ale Mogwin Palace bude, hádám, ve chvíli, kdy já tady někde chcípnu, protože by bylo zbytečné se na něm zbytečně plácat runy. Tady budeme mít dva. A Crucible Knighty. Velmi oblíbené místo tohle. Čekají nás tady gargoyly. Gargoyly nás odnesou potom za Fijou, prakticky už. Já nevím, šel by ustřílet. Tady asi možná ještě jo. Asi úplně ne. Asi úplně ne. Škoda. Jo, budeme muset dát klasicky, no. Ale dělám blbosti. No tak, já jsem se chtěl napít. Dělám blbosti. Ne. Já nevím, co dělám. Jako na to, co jsem měl roloval, tak jsem skákal. Na to, co jsem jako měl skákat, jsem dával pery. Proč? Jako proč? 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 Prostě úplně, mě tam rozhodilo tou první damage takovým stylem. Že jako konečná. Jako ale úplně konečná. Jo, prčic. To bylo fakt ošklivý. Jako hodně ošklivý. Duchu, zlobíš. Nevidím. Nevidím. Nic nevidím. Se mě otočil a já byl úplně v prčicích. Nechci to zakřiknout, ale takhle nějak to má vypadat. Tak. Ten už se nezvedne. O, máme jeho štít. Máme jeho štít a odsud. To trošku dezorientovaný. Tudy. Tady to bude slepý, měla by ta být
Ty jedna lůžička krve. A tuším, že ru. Ark. A stanoška. A druhá. Ne, misionary pětka. Takže já jsem někde vynechal čtyřku. A to bude asi taky, ale v Lindelu někde. Si myslím. Sacred Order Pot. Jasně. Velká masivního lidemiču. Tak, to bylo ta jednodušší část. Tady nás čeká to horší, tam bude kopiník a já to pery mu úplně neumím dávat. Tam máme broučka. A ono bude asi jednodušší zabít ho potom normálně. Tak, on by sice vybejtit. Ale to mi teďko dělat úplně nebude. Tam na něj skočíme tak nějak rovnou. Kdyby to chtěl spadnout. Yes, šeskový zombr. OK. Tak tohle se povedlo. Hele, tak to mám docela rád, že to mám na záznamu. Jsme zničili gard. Posud jsme přišli. Jo, jasně, tady to vede k tomu broučkovi. No, tady není nic, to je v pohodě. Možná by se hodilo troška světla. Jak já budu tohle stříhat, to je mi opravdu záhadu. Tohle totiž vede k broučínkovi. Jasně, Order Healing. A ten já si nepamatuju, kolik on chce. Výborně, to máme. To je proti Curse, takže kdyby náhodou jsme začali potom bojovat s něčím, co dává Dead Blight, nebo Dead Bite, já nevím, jak se to správně čte, nebo jak se to správně dokonce píše, tak máme konečně něco, co nám docela pomůže. A vzhledem k tomu, že tam nás budou čekat bazilišci, vzhledem k tomu, že moc nepoužívám ten můj Black Flame, což je docela škoda popravdě. A už skoro nepoužívám ani ten Lightning na zbraň, popravdě. Takže bychom toho mohli využít. Tady je co? Tady máme pár habánů. Kdyby mi aspoň očička svítily. Ale oni ne. OK. Mohl si za to sám. Jo, já je chtěl zabít jako relativně normálně, ale oni nechtěli. Ouč. Jsem je tím vybejtěl ze zadu. S
se úplně jako stát nemělo, ale... Ale stalo se. Tady by měla být nějaká drobnostka. Takový smithing stone. Aaaa, stonožka. Ty stonožky jsou na něco dobrý, já vím, že jsou na něco sakra dobrý, já nevím na co. Tady se dostáváme zase o kousíček dál. Stonožka, jasné. A tohle, já popravdě jsem nikdy nepochopil, kdo to pořádně je. Ale mám hypotézu, že tohle je ten Dýho brácha. Jo, on má být právě někde dole v Nokronu. Jo. Dáme mu ten set. Dary? Oh. Iron Order. OK. Nikdy jsem mu tu zbroj nedával, jo, takže... 65k. Co si někdo myslí? Ty půjdu na gargoyly. Stolika runama. Taky šeredně neumím. My se... Půjdeme sem, to je jasné. Já se portnu do roundtable. Tam si dám level. Vylepším se. Se asi možná klidně dáme rovnou ten Deadblight, je to jasně. Asi sem rovnou můžeme narvat. Gargoyly budou stejně o štěstí. Dáme si levo, už jsem říkal několikrát a málem zapomněl. A... Jako nevím, radši bych to jel prostě do toho, abych všechno rychleji zabil. Což znamená dexterita. Pět intel už není tak důležitý pro mě. Endurance by se patrně asi hodil. 48, 2, 49, 8. By nám v celku asi pomohlo. Těžko říct. Mind. Nevím, jestli úplně potřebuje. Máme 105, to mi zatím tak nějak stačí. Takže asi bych, hele, dal bych na 50 hápka. Teďko, skočíme za kovářem. Zjistíme, kolik bude chtít za vylepšení. Takže, šestka. Tady nemáme, sedmičkově nemáme. Takže my chceme. Buď dáme šestkovej sem, nebo ho dáme... Ne, tady to chce sedmičkovej. Proč mám za to, že mi padnu sedmičkovej zombr? Jo, tady máme... my ještě máme šeskový. OK.
Mě jsme tady hotoví s vylepšením. Vylepšovat puklíř nemá cenu. Jo, to je prostě jenom na pery. Já mám z toho chutí normálně ty gargoyly potom dát tím special atakem. Na tohle nemáme. Ale mohli bychom si vylepšit mimika. Kus Glowward. Tohle jde taky kus Glowwardem. Prostě jdu všichni kus Glowwardem. No. Ale zkusíme to s Lutelem. Jestli to bude problém, tak bychom to vzali přes Mouga a zkusili bychom Mouga. Jo, teď když tady budu chcípat, tak se nic neděje, protože se nic neděje. Vidíme. Jo, tam by nikdo bejt neměl. Hele, obětujeme na to jeden runák. Ať máme víc hápek, many, stameny, všeho. Vlastně se už naštěstí neobnovují, takže to je úplně na klídek. Já jsem se to měl dát před tím až. Před fightem. Já blázen. Nevadí. Samozřejmě si dáme nějaký buffy. Já nevím, na co jsou gargoyly náchylný. Pěknu, že asi lightning. Nemůže pryč. On nám tady může pomoct. Hele, výborně, tak to je možná ještě ta lepší verze. Dáme si určitě bič, protože díkou na gargoylu asi úplně nemá cenu jít. Takže tohle. Povoláme si ho. Ale jak to, že má tu zbroj takhle, nemají jim nahoru v obráceně. Trošku divný. Tak. Mršky jedny ošklivý. No, moc jim nedávám. Jsem bláznivý. Tak už má sekeru. Zbytečně agilní. Už je tady druhá. Au. Pryč. Kurde. Klika jako prase.
Au. Au. Pus mě. Mrcha. Poison. Půlce rolu. Au. Ne. Já to přežil. No teď už to nepřežiju. Poslední flaška. Já jsem se ani netrefil. To je hrozný bordel. Ta damage je absolutně, ale absolutně nedostačující. Jakože hrozně nedostačující. Já jsem se snažil jakože jen dám stagger, jo. Ale... Tyjo, buď jsem se tak brutálně netrefoval, anebo... Já nevím. Zkusíme to ještě s ním. Bych se docela totiž chtěl dostat do té Blackroot Garden. Nebo Deep Root Garden, nebo jak se to jmenuje. Tak pojď. Mrško. Čtyři. Pět. Pátý. To jim to nic nedělá. Au, ne! Špatnej. No, no, no. Moc velký bordel, moc velký bordel. Moc velký bordel. Holky, holky, holky. Plídek, jo? Starejte se chvilku vodýho! Ale jako vůbec nevím, která je která. Tudle chce. Hrozný bordel fight. Hrozný. OK. No. Teď mám na výběr víceméně dvě možnosti. To vezmeme s tou mou govorunou. Ještě můžu zkusit tohle. Takže tady máme nějakýho hráče. By nám mohlo taky pomoct. Uvidíme.
Uvidíme. Jsem na to zvědavej. Takže dáme si ještě flame. A připravíme si tohle. Jdeme na to. Jo, runy mě nezajímají. Hajzl. Tak jo. Jaj. Ne! Ona se z toho... dostala. Dobře, tudy cesta nevede. Tudy cesta definitivně nevede. Takže jako sice pokus na Ash of War nebyl úplně špatný, ale tudy cesta úplně nevede. Zkusíme si teda místo týhle díky, které mi k ničemu, v tomhle fajtu dát tohle. Zkusíme si dát znova remedy. Jestli se tady někdo ukáže. A zkusíme to s tím. A já se obávám, že se asi nikdo neukáže. Blbý na tom je... Já se obávám, že tohle ta kudlička s ním asi nic musí jako neudělat. A? Tak schválně. Výborně. Tím pádem si dáme jenom tohle. Musíme trošinku jiný postup. Bolíš? Kurde. Ne, ne, ne. Dobře ho tankuje. Ještě mám nějaký fláši.
Mhm, už ho zabili. Ne! Ne, ne, ne! Co děláš? Špatný čudlik. Ne! Au. A jak je to vzalo přes tu kebuli. Au. Au. Ne! Co role? No? Těžší než jsem čekal, popravdě. A jasný, jasný, Martixy, zatím. Máme meč a Twin Bladeu. A já to musím rozdýchat. To je docela, bych jsem poděkoval tomu týpkovi, docela, jako fakt, že jo. No, my jsme mu dali zbroj. Takže tu už teďko nemáme v inventáři. Můžeme se přesunout, jo, tady máme... Grace. No a... Asi bych se odemknul ten a... Je to není Grace? To byla moje nula. Tamhle je Grace. A my se přesuneme do... kořenů. Protože já fakt nevím, jak se to jmenuje přesně. Pojďky. Byla tady pěkná cutscéna. Ano, ano, protože od Benita se nejlépe cestuje v rakvi, nebo...
obecně z Dark Souls jedničky se nejlépe cestuje v pařátech nějakého ptáka velkého. Je to tak. No. My bychom se ale mohli vydat. Mám pořád aktivní remedy. Jo, ale tady jich je. Tak můžeme si nechat pomoct. Tak jo. A klubič. To by roce našlo. Jako můžeme, když už jsme tady, že jo, máme to remedy aktivní, tak... Proč ne? Ani nepozdravím, už jsem si chtěl dělat. Tak jo. Dáme si tady papík. Nic toho asi úplně dělat nemůžem. Hádám, že to je taky jeden z těch rod. Moc nevidím, co dělá. Aha. A to jde po něm. Tak jo. Děkuji. Já jsem chtěl pomoct jenom s tím týpkem. Takže... My jsme tady skončili. Já se tady s dovolením odkatnu. Jako co, jo? On by tady byl stejně jako nešťastný, protože... Boss je hodně daleko. No a to je pro tenhle díl všechno, doufám, že se video líbilo, jestli jo, určitě dejte palec nahoru, jestli nemáte, dejte odběr, pište komentáře a někdy příště.